Čau všichni, a vás dám dalšího videa. Dneska se tady rozlouskneme, jestli v Polsku mají lepší Coca-Colu jako u nás. Od pohledu asi dvě nerozeznatelné koly, jo? Kdybych je vám dával takhle, tak byste nerozeznali, která kola je naše a která kola je česká. Co jsem to řekl? Od prvního pohledu byste totiž určitě nepoznali, která kola je česká, která kola je polská. Ještě než začneme, nezapomeňte na toto video nezanechat like, odběr, koment a podívejte se na naše video s Davem, pokud jste ho neviděli. Pokud to nevíte, tak naše česká kola je slazená fruktozo-glukozovým syrupem, obsahuje na 100 ml 11,2 g cukru, takže v tady tyhle plechovce je nějakých 37 g cukru, docela pálka. A v té polské je naopak 10,6 g cukru. Což je o celých 0,6 méně. Ale tato polská kola totiž obsahuje cukr, nikoliv žádný fruktozo-glukozový syrup. Obsahuje také méně kalorií, o 10 kJ, ale jinak složení je naprosto stejné. Bo ta plechovka je, dejme tomu, taky docela stejná, jo, můžete si přečíst. I když se na to podíváte takhle, tak tam obal je trošičku jiný. Obal je trošičku jiný, jinak prakticky úplně stejná kola od pohledu. A dneska si odpovím, jestli já poznám tu kolu a jestli je lepší než ta naše. Kdybych vám pravdu řekl, tak Coca-Colu klasickou ani vlastně zero nepiju. Nejsem obecně fanoušek žádných kolových nápojů ani moc fizzy drinks, takže třeba naposled fakt kolu jsem pil jako fakt hodně dávno, třeba 2 roky dozadu. Ale o to víc to bude zajímavější, jestli já, který tu kolu nepiju, tak která mi bude více chutnat a jestli poznám třeba tu naši českou. Nebudeme to zdržovat a vrhneme se rovnou na to. Já si zavážu oči a vy to určitě uvidíte, která ta kola je česká, která ta kola je polská. Já to tam určitě nějak zohledním. Jo, doufám, že mi věříte, že nevidím, ale já chci opravdu zkusit, jestli tu kolu poznám a jestli ta kola bude opravdu lepší v Polsku než naše v Česku. Hodně lidí taky natáčelo nějaká potravina, tak jsem si říkal, že z toho polského trhu jsem skoro žádné víno neviděl, tak jsem si říkal, že by to mohlo být zajímavější. Budu to ochutnávat rovnou z toho, myslím si, že ta kola je naprosto stejná, jak polská, jak česká. Tady máme jednu, doufám, že se to tady nikdy nevyleju. Tady máme jednu, nekoukám se opravdu. Tak, prvé vůně. Vůně je, myslím, že stejná. Tady to voní, kde to jsou, tady. Takhle, protože že tady to voní trochu líp, ale možná to se mi jen zdá. Uvidíme, ochutnám prvé tuhle. Zajímavá chuť. Teď tu druhou. Já si myslím, že ta česká kola je tahle a polská kola je tahle. No, ono jako... No, myslel jsem si, že tady tohlesta je teda ta polská, ale je to ta česká kola, tady tohlesta je ta polská kola. By the way, tady tohlestu jsem koupil za nějakých 16 korun, tady tohlestu jsem koupil asi za 22 korun u nás v Česku. Ta polská je teda levnější. Já nevím, jestli to je fakt tím, že tolik tu kolu nepiju, ale... Tady jde cítit taková, nevím, jde to chutná to trošku jinak. Je to chutná trošku jinak, s tím syrupem opravdu, nevím, jako možná malinko líp teďka mi chutná tohle, jako, ale je to opravdu, ne, kdybych vám to asi dal, tak byste to asi teda nepoznali. Kdybych to dal někomu, kdo opravdu má kolu rád, tak by to asi možná poznal. Přijde mi tam výraznější chuť trošku, ale není to opravdu tak moc. Jo, když se napijete tenhle jste a pak se napijete tenhle, tak tu chuť poznáte, ale je to samozřejmě asi taky způsobené tím, na ten polský a obecně německý trh tady tyhle ty produkty se vozí, takže když ten trh je samozřejmě větší, je tam daleko více obyvatel než u nás, tak prostě přivezou lepší kvalitu potravin, dejme tomu, když takhle můžu v uvozovkách říct. Ale jako i tak mi to přijde takové trošku zajímavé. Dobrý, protože vám nemůžu nějak zkusit dát napít nebo tak, tamže ten vršek je takový jiný, že z toho se jinak vlastně aj pije. Asi vám musím říct, že si to musíte koupit taky, buď si zajte si do Rakouska, zajte si do Německa nebo do Polska, kupte si tam jednu kolu a kupte si kolu u nás a uvidíte, jestli poznáte rozdíl. Já jsem teda rozdíl poznal, ale...
opravdu jako malý, no. Je pravda, že fakt ta s tím cukrem, když si to tak vemu a byl bych to, tak by mi to asi chutnalo víc, jo, že opravdu ta... To se mi fakt asi jenom zdá, a nevím, jestli by, kdyby si to nalil, tak jestli je to prostě lepší. Vlevo česká kola, vpravo polská. Je to asi k nerozeznání. Možná tady víc to cítím. Nevím, ale. Jo, teď po nějaký době mi chutná víc to s cukrem, no. To je pravda. No, jak říkám. Zajděte si do Polska, zkuste si to, je tam větší výběr i z obecně nápojů, to jste ostatně mohli vidět v našem videu s Devem, pokud jste ho neviděl, určitě se podívejte. A já se budu těšit u dalšího videa, mějte se hezky a u dalšího videa se čau.